Hezký den, vážení přátelé. Osvojíte-li si tuto sílu, stanete se nezastavitelní. Přeneste svůj život od prostředností k mistrovství. Jaká síla je nezbytná k dosažení mistrovství a života bez hranic? Dosažení osobního mistrovství ve svém životě či života bez hranic není hra na jedno odpoledne. Je to proces, je to vývoj, je to vášeň, je to životní styl, je to jedinečný životní přístup, který rozvine vaši osobní sílu a schopnosti. Stát se mistry svých životů není lehká práce. Popravdě, vybrali jste si jednu z nejtěžších a nejnáročnějších životních cest, které jste si mohli vůbec vybrat. Jestliže však k životu bez hranic vykročíte, můžete si být jistí jedním. Nikdy se nevrátíte s prázdnou. Odhalte i vy sílu, kterou na cestě k osobnímu mistrovství rozvinete. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přejeme vám hezký den.